povídá stařeček stařence. Staženko, usmažme povídek. Usmažit, z bouky není. Mám řebejkovšku špatně. Staženko, pomáhá. Staženko, pomáhá, pomáhá. Začít trochu na schodě. Stařenka tak udělala. Na medla naškrabala dvě hrsti mouky. Zamístila těsto smetanou a udělala koblih. Udělala ho na máslo a položila ho na okénko pichlandou. Omrzelo se koblíčko, vyložek na okénku. Skutálo se z okénka do trávy, z trávy na cestu a kutálo se po cestě. Vydám se do světa, ahoj! Já koblížek, koblížek, po sítce metený, pod rumáš krabaný, smetanou písený, na máce smažený, na okýnku klazený, vyhrášený. Já do děvěčka utěku, já u babičky utěku, do světa se kutálí, já se proslavím. Co to čuchám, co to slyším, co to je nebezpečí? Pozor, pohov! Pozor, večeře! Koblíšku už jsem měl být dávno po večeři. Zítra mám důležitý závod. Zajíčku, prosím, nejasně. Raději si poslechni moji písničku. Ne, nemám čas, musím běžet. Skoč mi do pusy. Ke startu připravit pozor teď. Tuhle nudle, to by se ti hodilo, chyt si mě. Já koblížek, koblížek, po sítce metený, po truhlách škrabaný, smetanou mísený, na másle smažený, na okýnku chlazený, vypráskaný. Já od dědečka utekl, já od babičky utekl, já od zajíce utekl, do světa se kutálím, já se rozhlavím. Sláva, hurá, to jsem to ale chytrý koblížek, a jak se umím kutálet. Půjdu do světa a budu o své moudrosti a chytrosti vyprávět. Ať se svět doví, jaký jsi štramák. Kutálel se koblížek dál a dál a najednou proti němu šedý vlk. Co pak to moje šedé uši slyší? Au, to je přece večeře. Koblížku, koblížku, sním tě velice opatrně a přátelsky. A co se toho budu mít, když mě sníš přátelsky? Zpívám svoji písničku. Výborně, výborně. Nejdřív si poslechnu uměleckou píseň a pak tě zblajznu. Já koblížek, koblížek, po sítce metený, po truhlách škrabaný, smetanou písený, na máce smažený, na okýnku chlazený, počkej mě a já tě zbaštím. Ne.
povídej si s madam nebo s madnáno. Na to vám, co ti je potom ty chlupatá obluda. Pomalu s tím urážením si k nakousnutí. Nechceli říci přímo k sežrání. Nechci zajít kus medvěda. Jsem totiž blíže k umělci a umělci nejsou kýdů. Pojď se proběhnout a já ti k tomu zaspívám. Já koblížek, koblížek, posílíce vedený, podruhlá škávaný, smetanou písený, na másle smažený, na okýnku kozený, vyhráskaný. Já od dědečka utekl, já od mařiči utekl, já od zajíce utekl, já od dědečka se utekl, já od medvěda utekl, do světa se kutálím, já se proslavím. Ani neocením můj zpěv, nevím, nevím, měl bych vystupovat opět, že tenhle kousek světa už jenom zůrn dál. Kutálel se koblížek dál, dál, až se do kutálé lišce. Ležela na trávě u cesty a ohřívala se na sluníčku. La, la, la. No co, co liško? Co pak mi vidíš, že jdu kolem tebe? Obdivuj mě, budu zpívat opeře. Promiň, drahoušku, neviděla jsem tě, co já o tobě uslyšela. Dovol, aby jsem ti složila poklonu. Díky, rád si ji poslechnu. O, jak jsi krásný, o, jak jsi statečný, chytý a talentovaný koblížek. Ty jsi sám přímo velký koblík. Díky, díky, milá Liško. A nevíš, jak jsi mě dojela svou upřímnou chválu. Promiň, drahoušku, co jsi to říkal. Právě jsem se rozhodl uspořádat koncert. Ticho, prosím. Začínám. Zadruž svůj koncert, miláčku. Je mi líto, jsem nahluchlá. A je. A špatně vidím. To ne. Ale vím, jak na to. Postav se mi na čimáček, jako na veště. Pak tě uslyším a uvidím. To je maličko. Koblížku koncert pro labožníky a umění právě začíná. Ticho, prosím. Já koblížek, koblížek. Kdo si myslí, že sním všechnu moudrost světa? Tomu se taky může stát, že nakonec sní stará napráskaná liška.